Tomáš Pokorný hodnotí vítězství ve Velkém Beranově v derby 4-2. Tome, jaké to bylo utkání? No, takhle, je tady malý hřiště, takže chvilku nám trvalo, než jsme si na to vůbec zvykli. Kluci Beranovští do nás docela dost šli. Horko těžko si myslím, že jsme se s tím vyrovnávali dlouho, pak jsme nedali i penaltu, bylo to takový těžký z protiútoku, jsme mohli dostat góla, naštěstí jsme to tady vyřešili relativně dobře a naopak my ještě z toho teda protiútoku následního jsme dali góla, kde už jsme se uklidnili a začalo se nám hrát líp, myslím si, že pak už jsme kontrolovali hru celou dobu jenom my. Začal se ten zápas lámat těsně před koncem toho poločasu, kdy jsme dali dva slepený góly? Určitě, to nám strašně pomohlo. Myslím si, že to ten zápas celý rozhodlo. Ty góly nám strašně pomohly, do kabiny jsme šli v podstatě v tu chvíli opravdu hrozně na koni. Ještě jsme si tam řekli pár věcí a to nám taky pomohlo a do druhé půlky jsme nastupovali. Byl tam teda jakoby pár závarů, neříkám, že kluci z Beranova nehráli dobře nebo netlačili se tam, ale naštěstí jsme to vyřešili. Jednou jsme tam teda zaváhali, měli jsme tam s Marim takový nedorozumění, dostali jsme z toho góla, ale jinak jsme hru celou kontrolovali už potom. Už si skoro nepamatuju, když jsme chytli naposled takhle začátek utkání, když jsme v prvních 10 minutách neinkasovali. I tohle to bylo asi strašně důležitý, zvlášť tady na tom malém hřišti. Trenér nás apeloval, byla to jedna z věcí, kterou jsme si před zápasem říkali, nebo už vlastně několikrát, ale konečně trošku se to do hlav dostalo. Hráli jsme opravdu jakoby malinko líp a musím teda říct, že jsme si malinko, jak jsem už říkal jednou, zvykali trošku na to malé hřiště, ale pak už to šlo, si myslím. Jak moc důležitou roli hrál ten fakt, že jsme teďka v řadě neprohráli, že jsme tu vítěznou šňůru udrželi? Já si myslím, za mě, my jsme v hlavách se měli vyhrát všichni do jednoho. Samozřejmě s klukama tady z Beranova se známe, o toto pro některý z nás, já teda aspoň když budu mluvit za sebe, pro mě to bylo trošičku těžší. Nepůjdu do těch soubojů samozřejmě tak, jak bych třeba normálně šel, protože s těma klukama jsem v podstatě vyrůstal, známe se dlouho, takže ty souboje některý nebyly úplně tohle, ale zase na druhou stranu jeli jsme sem vyhrát, prostě jednoznačně vyhrát. Pojďme se na to podívat i z toho úhlu pohledu, že dneska bylo opravdu párno. Za mě na lavičce šílený vedro, jak to působilo na vás? Já jsem hrál stopera, takže já jsem se samozřejmě zapotil, ale nedostal jsem se do nějakého laktátu, ale na klukách jsem viděl, že už tahali hodně nohy, posledních 5 minut bylo opravdu odbojovaných, v podstatě od každého do poslední, každý krok bylo vidět na nich, že je bolí a určitě to bylo jakoby znát, protože jako zimní přípravu máme naběháno, hodně máme naběháno a kluci fakt makali dneska a to počasí nepřidalo tomu, bylo to těžký, ale zvládli jsme to. Myslím si, že i tým Beranova to taky pocítil, to počasí dneska, takže to bylo takový oboustranný, ale bojovalo se do poslední chvíle. Myslím si, že divák si to užíval celou dobu. Poslední věc, v sobotu nás čekají Kouty, domácí derniéra s touhletou sezonou, ve který nás prakticky, krom umístění v horní polovině tabulky, nic moc nepůjde, ale máme asi v hlavách ten podzimní zápas, kdy jsme prohospodařili to poločasové vedení, kdy jsme vedli o 3 branky a nakonec 4-4 a byli jsme rádi. Je to tak, já upřímně si myslím, když to řeknu minimálně za sebe, že Koutům dlužíme, že bychom na ně měli nastoupit minimálně tak, jak dneska jsme začali a kontrolovat tu hru na domácím hřišti, tak si myslím, že nebudu lhát a bude to podle mě jedna z věcí, kterou prostě budeme teďka, na kterou budeme apelovat. I když v této sezóně už dejme tomu, jak se říká, nemůžeme, já nevím, zvítězit a podobně, ale pořád je to prostě pro nás zápas, který je důležitý a určitě budeme bojovat o každý bod. Poky, díky za rozhovor, ať se poslední zápas téhle sezony vydaří. Taky děkuju.